smíšený pocity mám teď. Mám výborný pocity z toho, že ačkoliv ta první třetina byla špatná z naší strany, všechno, co jsme si řekli, tam vlastně nebylo. Nedostali jsme se do šancí, měli jsme pár střel, možná, jestli možná pět, tak jsem to přehnal. Ale pak ve druhé třetině začali jsme to házet víc do brány, trošičku se nastartovali jsme se, nastartovali nás diváci, byli skvělí, dneska byla to úžasná atmosféra, strašně jsem si to užíval. Pro nás hnali dopředu, tam prostě oni si zasloužili to, aby jsme dneska zvítězili, to mělo být je utkání pro ně. Bohužel, no, pak prostě přišly dva stupiní fauly, samozřejmě jeden můj, to se prostě nesmí stávat. Ale bohužel, no, tak to prostě je, samozřejmě klukům jsem se omluvil v kabině, řekl jsem, jak to je, samozřejmě to nám body nevrátí, ale musíme si to trošku říct, jak to je. Nicméně máme další zápas v pátek a přistoupíme k tomu od začátku, tak jak jsme hráli ty poslední dvě třetiny, samozřejmě bez těch vyloučení. Změnil jste tam tu sekiru, samozřejmě, po které jste šli do tří, tak to bylo jako nějak z přemíry snad, nebo nějaká špatná koordinace, protože to vypadalo tak hodně divoce, jako ten to seknutí. Chtěl jsem prostě, viděl jsem tam ten puk, viděl jsem tam, že Bulda je za mnou a že udělal lepší pohyb jako touči než já, že tam budu pozdě. Viděl jsem, že tam je obránce náš, je v souboji, takže by asi jel sám na bránu. Moje snaha prostě byla, aby se tam prostě nedostal, no bohužel. Ta přemíra snahy byla tak vysoká, že jsem mu tu hokejku zlomil. To se nesmí stávat, je to složitý, no prostě nesmím, musím nad tím asi víc přemýšlet, jak. Možná to šlo zahrát trošku jinak než ta sekra, ale prostě na to rozhodnutí máte půl vteřiny, možná míň, takže dopadlo to, jak to dopadlo, bohužel, ale to už je teď za námi, to už prostě, na to k tomu si něco řekneme třeba zítra na videu s trenéry a tak dále, ale teď už prostě to je za námi, máme pátek v Spartu. Na druhou stranu tam je ta premiérová trefa hned v tom úvodním utkání, tak to asi hodně nastartuje, že když jste měl jednu branku v tom Finsku a teďka hned po příchodu jste se prosadil gólově. Bylo to perfektní, jo. Ten pocit toho, jako když dát góla zase tady a ty lidi, jak říkám, byli perfektní a to takovou atmosféru jsem dlouho nezažil, jak tady nebo ve Finsku, tak to bylo to úžasné. Já jsem si ten moment užil, bohužel ta hořkost té porážky, ještě té mese, který prostě bohužel. Jako těch šancí na vstřelení gólu tam bylo několik, že jste měl přesilovce dvakrát vám tam nabíjeli, dvakrát jste to netrefil, tak co tam tomu chybělo třeba? Puk jste netrefil úplně dobře. Tak to prostě, jak říkám, prostě musíte, to je těžká otázka, ale odpovím asi velice jednoduše, musíte prostě věřit tomu, co děláte, musíte věřit tomu, proč to děláte a jestli jsem prostě netrefil dvě, tak prostě bych tu třetí prostě trefil. Musíte prostě furt věřit, že prostě to trefíte. A i kdybych jich netrefil prostě pět, tak tu šestou prostě trefím. To je jednoduchý. To obkroužení branky, tam to silo z Čepele. Tam mi nesilo z Čepele, tam jsem udělal málo kroků do té brány. Já jsem chtěl rychle, až zbrkle prostě. Kdybych udělal půl kroku, tak jsem to zakončil ještě na tu přední tyč, kde ten golman nestihl by betonem, kde jsem se pokoušel nachytat, což se mi napůl povedlo, ale bohužel to zakončení. Měl jsem tam být líp nohama a pak bych se tam dostal samozřejmě i tělem a hokejkou. Oba góly dal ten váš útok, takže funguje to, sedlište si zase opět rychle. Tak já si nemám, ono to není s těma klukama, s kterýma hraju, není těžký si sednout, to jsou prostě borci, kteří mají spoustu zkušeností, strašně hodně odehraných zápasů. Dokážou si vyhovět, není to tak, že prostě bychom lítali hlava nehlava dolů nahoru a tak dále, prostě chceme si nahrát. Někdy to prostě nevíde, ale prostě jak jsem už řekl, musíte věřit. Samozřejmě sám sebe musíte věřit a musíte věřit svým spoluhráčům a to já tady mám a mě se s nima hraje výborně. Fyzicky jste se cítil nějak dobře? Soupeř se tam věšel na mantinel občas, takže... Tak já se cítím pořád dobře, tak myslím si, že jsem měl dobrou přípravu jak v Česku s trenérem, tak samozřejmě ve Finsku, kde je to prostě o něco svěžnější. Ta síla tam nehraje takovou roli, ale tu sílu si musíte tak nějak udržovat. Ale dneska to asi nemyslím, že to dneska bylo ani moc o nějaký fyzický hře. Tam dneska to opravdu bylo tak, že oba týmy čekali spíše na breaky, hodně se napadalo, ale
že by to bylo úplně o té fyzické hře a tak dále, to dneska moc nebylo. Vítkovice dali dva góly, což je v této sezóně je takový strop, tak je znát, že se třeba no to střelecky úplně nejde týmu, nebo co jste tam? Tak o tom, tam, to je taky složitá otázka, ale prostě tak jsem tu první zápas. A tohle téma si můžeme popovídat třeba, až jich odehrou 10 těch zápasů. Tak si o tom můžeme popovídat znovu. A třeba si budeme říkat to samé a pak vám už k tomu dokážu vlastně něco říct. Takže třeba není to vidět, jakože, že spolehají hodně na vás, že to teďka zvednete, nebo... Tak o tom to není, ale tak každý máme nějakou roli v tom týmu. A každý tu roli musí najít, každý ji musí akceptovat. A já jsem říkal, my jsme hráli prostě opravdu dvě třetiny. Si myslím, že jsme byli o něco lepší než Plzeň, si troufnu říct. Samozřejmě Plzeň vyhrála, dali góly z přesilovek a tak dále. To klobouk dolů, hráli taky velice dobře, velice bruslivý tým a tak dále. A prostě hráli dobře, ale myslím si, že jsme prostě dokázali hrát líp než oni, ale tam šance tam prostě byly. To říkám, prostě máte zápas, kdy prostě vám nepadne nic, pak máte zápas, kde vám ze tří střel můžou padnout tři góly, to je prostě hokej, o tom to celé je. Dneska to teda bodově nevyšlo, tak o to větší motivace za dva dny na Spartu. Tak samozřejmě, tak je to Sparta, každý v republice chce porážet Spartu a v Ostravě to chce úplně snad každý, takže jako tam je tamto, tady my budeme mít jasný cíl. Díky moc.